Myslím si, že ten pocit znáte všichni. Máte třeba nějaký strašně oblíbený seriál. U mě to je Breaking Bad. A dělal bych všechno proto, abych mohl vrátit zpátky čas, zapomenout na všechny postavy, všechny události, co se tam stanou a vychutnat si ten seriál úplně znovu. Vím, že to je můj nejoblíbenější seriál, ale nemám šanci z něj být tak strašně překvapený, jako když jsem se díval poprvé a nechápal jsem, co se tam děje. No a spousta lidí by tohle přesně chtěla mít s novou Mafií, která byla remasterovaná. A já to tak nemám, protože ano, moment. Teď ještě nebuďte. Nehrál jsem původní Mafii z roku 2002. Dobrý, v pohodě, klid. Ano, jsem kulturní barbar, vždycky jsem byl víc GTAčkovej, ale to, co jsem se ti vlastně snažil říct je, že pro mě to teď bude úplně na začátku. Samozřejmě, není to tak, že bych netušil, co to je Mafie. Viděl jsem z toho hodně videí, koukal jsem se na nějaký streamy, ale nebojte, není to tak, že bych netušil, co to je Mafie. Viděl jsem spoustu videí, tuším tu dějovou linku, viděl jsem i nějaký jako ukázky z toho remasteru, co teď vyšly, ale nikdy jsem tu hru nedohrál celou. Zkoušel jsem vlastně až třetí díl, který jsem si zahrál, ale jedničku jsem nikdy neskoušel. Jdeme to dneska spolu zkusit. Marek Vašut jako Tommy? Samozřejmě, že jsem staral do českého dubbingu. Že to je věc, co je na Mafii samozřejmě legendary. Petr Rychlý jako Paulí. A Luděk Čtvrtlík jako Sam. Jsme tu, jsme u první mise. Tommy? Ano, Tommy, to Thomas jsem já. Angelo. Detektiv Norman. Sám? Sem by žádnej oficír nepáchnul. Maximálně někdo z hygieny. Co si dáte? Jenom kafe, díky. Dáte si? Ne, díky. Jak je libo. Tak. Do telefonu jste říkal, že pro mě máte nabídku. To mám. Nabídka, která se neodmítá. Spustila se nám první mise. My jsme pro vás asi přeskočili cutscénu. Já jsem si ji vychutnal. Abych byl kompletně v ději a věděl, co se děje. Jsem poznal Paulího a Sama. OK. Má tady první mise, což by měla být honička. Pauli, tamhle je Tago. Budeme v cajku. Ní sebou. Ne. Já budu řídit. Já jsem v pohodě. Já budu řídit. Vím, co mám dělat. Naprosto přesně vím, co mám dělat. V pohodě, hoši. Rychle. OK, dovládá se VASD. Yes, samozřejmě. Easy. Řízení není problém. OK. Musíme si akorát navyknout, že máme trošku starší auta, který mají pletený kola, OK. Kolik následuje aut? Zatím jedno, ale bude jich víc. OK, jde po nás jedno auto, tahle cesta vypadá uzavřená. Jo, ale kacena nám pomůže se zatáčením, chápu. Co to bylo za lidi? Ty se nemáš na co ptát.
Musíme se dostat za řeku. Vezmi to přes Giulianiho most. Okej, okay. Okay, jedem přes Giuliano Bridge. Au. Je, sorry hoši. Já jsem hrál hodně skill testů. Hral jsem hodně skill testů, vím jak se řídí auto, nemusíte se bát. Tady ruční brzda. Je, můžeme driftovat přes ručku, samozřejmě. Vidím, že posloucháš, troškáři. Zakazuju ti to. Jenom vás vezu tam, kam se... Já nic neposlouchám. Já nic neposlouchám. Nic neslyším, hoši. A nahoru. Tak jsme u řeky. A kam to bude, až budeme za mostem? Už mě ty věčný otázky unavujou. Já se jenom ptám. Sorry, hoši. Okej, okay, předpokládám, že ta červená tečka na tachometru je to, kolik je tady legální limit. A my jdem trochu rychlejc. Tohle vypadá na menší roadblock. Nic vážného. To objedem. Systém F vrazí do dalších vozidel. Já nechci prážet do dalších vozidel. Ok, zkrátka, týpeci, easy, žádný problém. To je zkrátka. Přetřásl jsem je, ne? Ne, všechny. Museli jste je pěkně nasadit, chlapi. Není se způsob, jak je se třesem. Není problém. Přestaň kecat, Pauli. Tady zkrátkou. Čím víc se toho dozví, tím spíš se nebude moct dožít rána. Jako bych nic neslyšel. Zdráčky. Jasný, a tady jsou tyhle ty předpřipravené místa, kde můžeme setřást. Ale jednou to ještě přežilo. Jo, tam otevřu mapu. Já nezastavuju, nemusíš se bát. Proč mi nejde auto? Proč mi... OK. Dobrý. O, vezmeme to tudy. Dáme skok. Co to kurva děláme? Dáme skok. To jsem chtěl vždycky zkusit. A fungovalo to. Nice. Taky. Fajn. Tak teď do malé Itálie. Šichta ještě neskončila. OK. Vypadá to, že jsme setřás. Neby si tohle byla ta prvoplánová cesta, ale chtěl jsem to rozeskusit. Tak jo, doleva, rukáv. Tak fajn, už tam bude. Jako to driftování, které bude trochu obtížnější, ale půjde to. Stav tamhle před barem. U Salieriho? Jo, přesně tam. Počkej tady. Na co? Cash! Dejte mi cash! Doufám, že moje pozornost nebude jakoby pistol do hlavy. A? ne, dobrý, není. Malý odškodný za tvoje služby a škody na autě. Tím jsme srovnaný. Nice, dobrý, cash se hodí. Je to jenom mezi náma. Jasný, všechno je mezi náma. Nic jsem neviděl, nic jsem neslyšel. A ty škrábance na autě. mám zady k auta jak emmental. Jak jako jsem se snažil vyhnout stařence. Samozřejmě. To mi nikdo nebude věřit. Do té noci se Salieriho. Tak jo, 1930. My se uprchli. Jak to šlo? Ale bylo to jiný. Jako drožkář člověk stráví spoustu času s vlastníma myšlenkama. I s myšlenkama jiných. Hej, řidiči! Ano, madam. Jezdíte nebo se jen poflakujete? Samozřejmě, že jezdím, madam. Samozřejmě, že jezdím. Jak se, jo, Ečko se dá, okej. Okay. Vždycky jezdím. Vždycky most. Tak kam to bude? Kostel u svatého Michala. A kostel u svatého Michala, to nemám nejmenší tušení kde, ale nám to ukáže. Navigace, skrz tady ty šipky. Opatrně, prosím. Samozřejmě, madam. Opatrně. Vždycky. Tak to budete první. Elkem zapneš omezovač rychlosti, proč? Proč bych to dělal? Proč bych zapínal omezovač rychlosti? Já se tady nenechám omezovat. Vypněte ten kravál. Neslyším vlastní myšlení. Paní, to je muzika, to je vytříbený hudební vkus, ale dobře. Takhle u vás jezdí. Ježišmarja! Já se omlouvám, paní! Děťo Patre, já respektuji se. To je lepší. Uf. To už je neděle. Já jsem vypínal song.
Nic ho neslyšel. To už je neděle. Všímejte si prosím cesty. Ano, všímám si cesty, v pořádku. Pane, nezastavujte, nezastavuj. More! Pojď na bitku! Nic, paní, v klidu. Ale no tak, ty se mi tady pleteš. Já tady paní ukazuju tokijskou jízdu. Přednost prava nebo rovně? Co já vím. Okej. Okay. Paní, držte se, držte se. Rukav! Stavte mi tamhle, u parku. A tady paní, u parku. Tak prosím, svatý Michal. 30 centů, paní. Máte to za 30 centů. Místo dýška vám dám radu. Přestaňte kouřit v autě. Wow. Pocit, ok, díky moc za skvělou radu. Díky moc za skvělou radu. Jak si madam přeje? Najď další rito. Prohledej ulice. Lost Heaven. A porušu zákon, co s tím uděláte? Nic? Nic neudělaj? Co ty policejní auta? Já potřebuji interakci policejní. Drift! Woo! Ok, a tamhle půjde udělat, tamhle půjde udělat. Yes, tady to nakopnu. Bacha, paní! Nakopnu a dáme to kolem dokola. Pojď! Pojď! Udrž to! Udrž to! Chybíme výkon! Chybíme výkon! Ale to byl trošku záradnický drift, ano, dobře, možná to nebyl takový drift, ale... Ok, no, tak driftování nám tady úplně nejde, ale... Třeba se dostaneme k nějakému sportovnějšímu autu. Jdeme vzít další rito, tady pána. Dobré, šéfiku. Kam to bude? Galerie. A rychle, prosím. Galerie. A rychle. Rychlost, rychlost není problém. Rychlost není problém. My tady na zákony nehrajeme. Co je vám potom? Nic, jen... Jsme zdvořili, co je? To je jako když si v Uberu nastavíte, koukněte, aby s vámi řidič nemluvil. Problém s touhle krizí je, že z lidí dělá lenochy. Jaký lenochy? Já tady právě s vámi jedu skoro 70. Pomozte, porušuju kvůli vám zákon. Jiný člověk musí hledat. Je mi to jasný, máte na pilno. Práce ale v poslední době fakt moc není. Já tu hospodářskou krizi tušil. Prodal jsem ještě před krachem, takže jo, můžu mít na pilno. Je to fuška? Trávit den koukáním na obrazy? Mám tam obchodní jednání s kolegou, než by vám do toho cokoliv bylo. Jestli si někdy najdete Drip. Skutečnou práci, možná... Zastavte před galerií. Samozřejmě. Tady, prosím, pane. Díky. Tady máte 50 centů, tak ať se vám nerozkutálí. Díky moc, bráško. Budu se snažit. Má trochu pochroumaný auto, nic vážného. Nic vážného, je skoro jako nový, pořád jako nový. Ty vole, ty vypadáš na sračky. Co jsem udělal? Od pěti dělám. Na co se ale vymluvíš ty? Na chlást. To mi došlo. Kam jedem? Malá Itálie, 21. ulice. Tak hele, já policajtům neprásknu, co ti smrdí z huby, a ty budeš mlčet, kdybych někde trochu přidal. Platí? Platí. Drift. Dneska dobrý rito? Víceméně. Dneska dobrý rito, dneska dobrý rito. Kdo má dneska prachy na taxík, když se celý trh složil a všechno šlo do hajzlu? Já si na tebe mávnul jenom proto, že jsem nalitej a nevím, co dělám. Ožralů cajti vidí spousty. Jdou jenom po těch, co s tím kšeftujou. Já je viděl jít i po lidech, co s tím nic neměli. No jo, když tak si pome. Myslíš, že tady na drift. Něco vytřesou, najdou si cokoliv. Oh yes! Ok, v téhle hře půjde dobře driftovat. Ta policie za náma. To rozhodně. To policie za náma. Musíme mu jet. Tak pome, dáme to přes ruka. Rychlej nájezd. Drifty, oh yes! Oh yes! Ok, beru zpět týhle, že se driftuje naprosto geniálně. Naprosto geniálně. Paká, sorry. Zastav mi tady na rohu. Tady, prosím, typku. Hele, bratranec má za rohem stánek s kafem. Řekni mu, že tě posílá Lucio a dej si voraz. Tak, kávička, no jo.
pořád. Wow! Co se stalo? What the fuck? Jak se vede, kámo? Co vám je? Pamatuješ si na mě? No? Co vám je? Co vám je? Chci. Pan Morello má trochu vztek. Salieriho gorilám se nepomáhá, víš? Teď ti budu muset rozbít držku, abys nezapomněl, kdo má tohle město pod palcem. Připrav se, že nějakou dobu nebudeš chodit. Koukni na něj, netušil jsem, že nám to tak zpříjemní. Tak za ním. Takže já budu utíkat? OK, levý shift. Levý shift. Běhám. Běhám, běhám, zdrhám. Parkour. OK, jo, vezmu to tudy. Zdrháme. Kam, tady. Doleva, parkour. A zdrháme. Zdrháme. Uněte. Uněte, wow. Bože, ne, Hexlik mě nechává čekat, OK. Ale já tady mám momentálně napilo. Jsem rád, že to nikoho tady vůbec nezajímá. Tudy ne. Já nevím, jak dokážou běhat a střílet zároveň, ale už jsem pár kulek dostal. Dobrý, zdráme, zdrej! Běháš hrozně pomalu, jsi pomalej, týpku. OK, jdem pryč, tudy. OK. Tady nahoru, a nahoru, a pryč. Pomoc! Pomoc! Au, pomoc! Zdráme! A tohle jsou ty týpci, co mi pomohli. Jak se vede? Dino, Lou, chcete něco do novy? Co pak se děje? Jenci. Chceme promluvit s tím taxikářem, to je celý. Fakt, jo? Jo. Hele, je to Donův oblíbený řidič. Takže jestli mu něco chcete, řekněte to mně. Vypadá to, že jsme zachráněni. Kámo, my odsud rozhodně nepůjdeme s prázdnýma rukama. To taky můžete odejít rozmrdaný na sračky. OK. Vypadá to, že nám zachránili prdel. No dobře. No, děkuji za místo k posazení. Jak se jmenuješ, chlapče? Tomas. Tomas Angelo, pane. Frank říkal, že máš problémy. No, pane. Máme lehký problém, nic vážného. Lehký problém. Moje grázlíci po něm šli, protože nám jednou pomohl. Ten taxík. Je tvoje živobytí? Ano, to je můj job. Můj full-time job. Cítím za to jistou zodpovědnost. Takže ti nabídnu malou půjčku, aby ses ten taxík mohl opravit. Cením si toho, pane, ale nestojím o milodary. Co tady pak děláme? Chci dostat ty šmejdy, co mi zprasili taxíka. Ha. Slyšel jsi to, Franku? Ten chlapec po mně chce svolení k bitce. Ano, slyšel. Tak dobrá, Tommy Angel. Všechny Morellovy gorily se poflakují v jeho baru. Ty víš, kde Pauli. Jasně, šéfe. Výborně. Tak můžeš jet s Tomem. Hned vedle baru mají parkoviště. Pár těch plechovek rozmačte. Ať si Morello uvědomí, že tvrdě pracující hochy v mojí čtvrti nikdo být nebude. Díky, pane Salieri. Nesklamu vás. No, já si myslím, že pro dnešní video by to asi stačilo. Vypadá to, že máme job. Neplánuju z celý Mafie natáčet kompletní let's play, od toho tady jsou jiný kanály, u kterých si to můžete užít. Já to nejspíš budu hrát na Facebooku, nejspíš jsem začal už včera, protože tohle video vychází až o den později. Každopádně je dost možný, že to hraju i dneska, pokud ne, můžete se na Facebooku podívat do záznamu. Já vám moc děkuju, že jste koukali, pokud vás tohle video bavilo, budu hrozně rád, že dáte like, můžete cokoliv napsat dolů do komentářů a uvidíme se zase příště u dalšího videa. Mějte se krásně, čau! Trying to give myself some pain.